Vítáme vás na zámku ve Žlebe. Prohlídku začneme v zámeckém oboře. A poté půjdeme do zámku. Zámek Žleby. Je to opravdu romantický zámek. Není divu, že si je vybrala celá řada televizních štábů pro své natáčení. Točilo se tady nespočet pohádek. Je to další perfektní tip na nějaký odpolední výlet s dětmi. Dětem se tady určitě bude hodně líbit, protože nejen ten zámek je tady, ale ještě nedaleko se nachází zámecká obora, o které si taky ještě něco řekneme, protože jsme se tam byli samozřejmě podívat taky. Do zámecké obory vede tato krásná cestička. Není to daleko, je to zhruba 700 metrů, takže to ujdou i ty děti. A myslím si, že to opravdu stojí za to ta návštěva. Takže neváhejte a určitě běžte i do těchto míst. A tady už jsme právě v té oboře, již zmiňované, a je tady mnoho zvířátek k vidění. Teďka jsme vlastně v takové voliéře dravců. Je jich tady strašně moc a všechny je potom mají v ukázkách ve 12 hodin až 15.30. Se tady dravci prolítnou mezi dětkama, takže to je taky taková atrakce, na kterou určitě všechny děti se těší. Toto je například orel bělohlavý. Ale je tady i jedinečný výběh bílých jelenů, velmi vzácných, a máte možnost je vidět i při krmení. Tady jsou tak například mufloni a jejich výběh. Potom jsou k vidění i kachny. No a v neposlední řadě je tady výběh divokých prasátek. A představte si, jedno z nich mě chtělo sníst mobil, takže jsme málem nic nenatočili. To není žrádlo, hele. Ty jsi žrádlo, hele. Hej, teď. A teď už bude následovat ukázka dravců. Programy nefungují, neprobíhají, ani se neřadí mezi ohrožené druhy, jako třeba sova pálená. Takovými typickými znaky sov a zajímavými tvary na obličej, jak se tomu říká, tak není pouze ozdoba,
Je to důležitá věc, protože ono jim to slouží pro lepší sluch. Sovy se svým sluchem velmi často orientují a používají ho k lovu. Aby jsme mohli zaslechnout hučení a hvízdání a právě sovy nevydávají téměř zvuk žádný. A jsou to sovy, které teda hnízdí v naší krajině, tam, kde jsou třeba nějaké skály, nebo zříceniny, staré lomy, zkrátka, kde jsou nějaké skály. Neboj se. Tak, my tady ale si můžete všimnout typických oušek, což jsou pírka nahoře na hlavě, která ale neslouží jako uši, pouze jako ozdoba. Když se zaměříte na barvu peří, tak uvidíte, že jako napodobuje, imituje kůru stromu nebo spadané listí. A díky tomu se ty sovy perfektně maskují přes den. Takže vidět tuhle sovu se nám třeba v životě, nebo se vám třeba v životě nepodaří, pokud vyloženě nebudete hledat i v našich lesích sov. A také si všimněte ale obrovských drápů, silných nohou a dlouhých. Když už teda si to uloví krásně, tak přiletí raroch a prostě mu to sebere. Teda raroch, přiletí orel a rarochovi to sebere. Takže to je typické chování v přírodě, že větší kradou kořist těm menším a slabším a vůbec se za to teda nestydí. My si tady spolu s Charlie ukážeme dalšího orla, to bude opět orel stepní, je to jeho sestra, jmenuje se Sofie, aby se taky trošku prolétla. Můžete si porovnat teďkon jejich velikosti. Charlie, ten je menší, protože je to sameček a to je u dravců pravidlem. Jinak orel stepní u nás nežije, je to orel, který žije v oblasti jinak tohle je holub hřivnáč, ten k nám nepatří. A by se tak mohl akorát v ukázce, při ukázce stát lovenou kořistí. Ale orel stepní. Teď už uvidíme naše dva cvičitele dravců. Dobrý? Jo, super. Takže my vám zase strašně moc děkujeme za sledování našeho videa. Doufám, že se brzy uvidíme u nějakého dalšího videa. Dávejte nám samozřejmě lajky, berte si odběr, to nás strašně těší. No a už se těšíme společně na nějaké další dobrodružství a na další video. Takže se mějte pěkně. Čau, čau, čau. A zase někdy u dalšího videa. Na viděnou.